jako, že... Mám to založit, nebo ty to založíš? Ška... Kurva. Tak to když tak založ, já nevím jak. Jo. Může. Jsi ve hře nebo co? Ne. Jsem čítal. Co mi to neodpovídá? Dobrý. Tak, server. Dobrý. Tak. Já tam mám odzvěnu. Už, tak to je asi zase v tom. Ne. No dobrý, mám to založený, takže zkus to. Tady to není. Tak počkej, já to dozapnu znova. Prostě jsem připojil. Jaký idiot. Mělo by to tam být podle všeho. Já se teď dívám na ten tvůj stream. Když dám start, co mám na server nebo klient? Klient. Tak počkej, tak to bude chtít toho IP. No a je ten tank úplně na posání. Je, no. Já se k nám zase někdo připojil nějaký Miro, Milo, 4, 2, 2, něco. Počkej, to je takový jedna. A nedáme to přes zamači? To jo, můžem počkat, co to je, ale... Jo, už teda, ne, proč jsem se... Tak jde to nebo ne? Jo. Můžeš to zapnout. Jo, dobrý. Tak, super. Jsem počkej, tam. Počkej tam na mě. Já jenom upravím, aby to v tom... Tak, já ještě budu číst nějaký otázky. Tak. Asi nebudou. Tak. Ty mi teda krásně vplynul, ale to je strašný. Tak jo. Okay. Tak, neseká tak můžeš. Neseká se tam, ne. Dobrý, tak kam jdem? Nevím kam jdem. Ještě furt je ta hra moc. Třeba týma. Kde seš? Počkej na místě. Za světlem. To je kde to v tvé světlo? Zkus hledat. Není. Kruci. Mě bys nevidět. Ty mě vidíš? Já tě vidím. Tam seš. Hele, tam je. Vlevo. Kdo? Ten červená. Ahoj, tak jo, jde, počkej, já jdu za ním. To je strašný tady blodí tím lesem, všichni mi máš takovou citlivost na myši. Teďka jsem proběhl kolem něho. Jde? Přijel jsem se teleportu. Co? Mě zabil prej. Že? Mě prej zabil. Jo, ještě vidím. Co to kurva je, takový zvědnal hlas. On tě zabil? To je rychlovka, tady do něj. Vás tam musím dát na nižší, jo, protože to nejde. You are all dead. Dělej, díky. Už mi jde. Exit. Znova. Znova. No nic.
to vypnu. Nikdo se na to teďka nebude dívat, takže super. No. Dělej. Změnil jsi to tam nebo nezměnil? Co jsem změnil? Název. Aha. Počkej, to se dělá. Tady edit. Cino, jak to je Survivors. Nebo tam dej Slenderman, to je lepší. Forma, tady to si všechno. A tam tak máš ten Evolent, jako napiš taky. Můžu najít aspoň nějaký teplouši z toho, z Ameriky. Máš tu už nebo? Proč se to neupravila, vy kurvy. Suraus. Sambo. Sambo. Upset. Playing. Survey. Jo, a teď jsme nebudu nějak dlouho, jo, moc. Jak to? Musím pryč. Tak to necháme. Že to pořád není změněný, ale to je jedno. Slendra, dobrý. Tak jo, já to založím. Severem. No, můžeš si zkusit. To je extra. Vole, jak to ještě bude trvat. Můžeš. Jo, dobrý. Můžeš. Tam seš. Ty hlka zdrháš, to je. Ale zase jsi mi ztratil. Tam seš. Právě to jde se ztratit. Myslím, že nejlepší způsob je se rozdělit. Ne, to je úplná blbost. Ne, je to nejlepší. Chcípne jeden, druhý zdrhne. No právě. Takže ten vlk nemůže být na dvou místech zároveň, takže to nebude špatný. Prodáme mnohem větší prostor. To je to lepší. Co je? No, sucho v krku. Hele, tamhle jsem viděl červený oči. Jo. Jenom aby. Já to nic nevidím. Já se půjdu pro pití. Páč, kurva. Takhle. Vlastně baterky nebo co? Jo. Můžu zjistit, kde jsou ty oči. Kdo budu jezdit úplně do kula. Já nic nevidím. To je jedno, jdem dál. Jinak je to vymýšlel, to to fakt nejde vlastně se ovládat. To je taková věc, a než ještě moje dostanem. Ale bedny. Teď to bude prda, teď zasnem. Teď vždycky bývá. No, teď je jedno. Tak jdu vem. A jdem zpátky. Já nemůžu běhat. To se mi trošku nelíbí. Co? Toto, já to naběhnu a něco tady bude. Určitě to něco, tak ne, no. Jdem dál. A všechny nemůžu vidět. Budem po zpátku chodit. Myslím, že vidím oči. Ne. Ne, to mi jenom hrá bylo, to je dobrý. Stromy jsou tak realistický, to je strašný. Mě napadlo, že bych zkusil zahrát si ten surově, ne, surově, to je zkrcám. Slenderman Arrival. Ne, tady, dívej. To je co? Tady. To co jsi říkal, ta hra? Slender Arrival.
Jsem mrtvý. Úplně luxusní, prostě plná hra Slendra. Jsi taky mrtvý nebo co? Tak trošku. Aha. To všechno vysvětluje. Tak, pár, dvě, tři. Můžeme zkusit TF-ko? Jo, chceš, půjde se trojice. Library. Ježiš, teď se mě přišel, no, vypnu ten blbej tak. Takže TF-ko, jo? Jo. Co to bylo? Tungle. Zvuk divný. Tungle. Já, než si to načtu, tak se jdu pro pití, jo? Jo. Tak. Dej. Tak, to je asi určitě není, takže spát. Fantáje. Tak. Co zase to? Bude se spuštění. Ale chceš, aby jsi nám okecal ještě jeden kamarád? A to je kdo? Jo? A kdo to je? Maty. To je kdo? Cože? Kdo to je? Grafik, Maty. Kamarád, prostě. To ani neznám. To nezná nikdo. Chceš teda nebo ne? Jestli chce. Jo. Má ty F-ko? Na Skypeu jsme. Tak za soused. Nebude tam křičí. Tak já ho pozdu, jo. Tak jo. A má ty F-ko? Nevím. By mohl zahrát s náma. Myslím, se mi to načte. Pak se na mě připoj. Tak jo. Ale kofola. První slovo, co zvoláš, je a kofola. To je super teda. Já se spojujem. Jo, neodpovídá. Jo, už jsem tam. Ne, počkej. Aha. Hagi jako prase? Primo to dělá strašný bordel, ten noťastý, že? A tady až to dorendruje. Něco, nevím co. Co se mi to maličko laguje. Prohlu ty smyč, mejde všklivá. Ne, prtele. Je to seklo. Pane bože, dolů. Ty normálně se ti sekne směšovat hlasitosti. Přijde do kontaktu. Tak pojď si zahrát za námi. Tyhle, 45 ping, to je celkem hodně. Mně se rád, že jsem seklo ovladač hlasitosti a směšovat něče, co to je. To je špatný, ale. Je to špatný. Oh yes, já ho trefil. Dobře, já. Jak to? Bože, bože. Vykonči program, dělej. Vykonči svině. Ježiš, to je dlouhý respawn. Na který jsi se na tom?
Jo, počkej, tak s tím můžu takhle vypnout. Ježiši, co to je kurva. Jsi sekl ve cítbe. Čo tam odpojí program? Počkám. Až na se streamu bude sledovat opravdu hodně lidí, tak udělám asi nějakou soutěž o věci na streamu. Jo. Mám jich hodně už. Sice ne tolik jako to je o tom nejde, ale... Tak hodně jich máš, hodně více, že jo, asi. Ty vole, už se rozdíl. Jsi vysrat. Učit program. Když někdo by nalazil tyho ten toho správce hlasitosti. Já hlasitosti. No, což skrcám tyhle. Můžu zkusit zase ten Mario Kart. Vlog. Cože? Pak můžu zkusit Mario Kart. S těmi španělama. To já nemám. Jsi, bože. Co nemáš? Mario. A ne, tady ta mapa. A jo. To jo. Yes, co se, že mluvíš o nějaký hře na Nintendo? Ne. Tak jsme se tím lecho. Ten Battlefield se instaluje úplně nehorazně dlouho na to, že to má na 14 giga. Co strašnýho. Tak, teď to zrovna odpovídám. Dobrej sniper, fuj. No, to je v prdeli toto. Karetem to vymýšlel to zapínání, no, skurvený. Ne, já nechci být modrej. A fajn ty, ukonči. Cipni zmrdy. Proč mě vždycky přihodil do jiného týmu? No, ne, ne. Proč mi se vždycky sekne Inquarters? Další, kterou nechápu. To, ten se mě seká jenom při načítám. No přesně, že mě to taky se jmenuje na čtání, pak to nějaký dojmanice. No. Hejde to. Já se asi sekne, že dál už. No zas ty vole. Zas seru, já to prostě do instalu ten Battlefield, pak to spustím. To nemá smysl. Zatím budem kecat. Jo, budem. Už si dělali i nikdo, co? Nevím. Možná bys mohl jít spamovat Indiana. Ne, ty začínáš za 3 hodiny. Aha. Ne, proto jsem to chtěl až od 7. To by bylo riziko, že by tu někdo byl, víš? Hm. Přesně. Bože, to je zasekaný. Nikdy mě napadá, že mi nahoru nevyhořela někdy v noci rámka, protože to je něco strašného. Všechno je možné. Ne, bože můj. Jo, hej, už jeď. Pánč, čtyři. Který debil dokáže rozdělit Battlefield na 58 pár, nebo strašného. Když tvé to celotko. Takže mi taky vžená, jsem už chtěl streamovat, že jo? Vždycky to šlo, ty jsi vyhraný, to nechce načíst vůbec nic? Jo, nikdo se nedívá, je to super, úplně hrázně. Tak co pak se tady děje, no, to nic. Dělej, pak zkusím ještě teda 12. Ten Adobe After Effects, jestli to v tom půjde renderovat. Už to stál? Ne. To by pak nešel stream. Aha. Ale Frick taky jde hrát Team Fortress. Kdo? Frick? To se divím. To si musím objednat, ty, to SimCity, to je krutá hra. Se teďka dívám na Hausa a Ježicha.
Bože, já vůbec. 5,42 za stolik. Já si zjistím, že ten Battlefield nepojede. Jsem tady stával 4,5 hodiny. Kur fakt na straně, já dost. To se srala celá ta pochodní sračka na to. Co se stane, že něco stahuješ a pak ti to zázračně nejede? Cože? Že se to stává, že ti něco zázračně nejede. No. Jenom někdy. To je skoro nikdy. Já jsem vážně dost epickou věc. Jakou? Vzal jsem. A to byla After Effects, tam byly takový ty, ty to mý prostě jako texty, jakože to hořelo tady toto, ne? Tak jsem to jednou prostě jednoduše vzal. A převedl jsem si to úplně na něco jiného. Takže teďka je to místo nějakého, nebo nějaký quick play, či co to bylo. Teďka je to normální FP4. Mám prostě všechny písmenka ABCD, všechny čísla a můžu si s tím pohrát, jak co. Všechny hoří, což na tom je nejlepší. What the fuck, co to je? Čtyři minuty za začátku hry si dáš. Takže říká to na archivu, si to hodí na Facebook, nebo na Facebook, když se skecám. Já mám už to asi několik dní se stáhne. Škoda, oni jedou, a jo, jsem šel na opačnou stranu. Řekl, ne? To je lepší. Už si já trefil. Hoř, zlato, hoř. Hoří, už zase hoří. Už zase hoří. Aha. Pane Bože, to je strašný. Kde jsou všichni? To já nevím. Oni zmizeli. Fuck. Dívá se někdo? Nikdo. Wow. Nevím, se divíš. Já říkám, by teďka streamoval Indiana nebo někdo, tak by jsme měli 10 plus klidně. Jo, jsem první. Prostě. A mě, že mám těch 178 odběratů, to je to hlavní. To jo. Když je úplně jedno, že se na videa dívá asi 20. Což pět z nich jsem já. Co děláš? Nic, hraju. Nekoukej. Můžeš začít zase trolit, to bylo celá prdel. Můžeš tam na tom serveru. Serveru. Where is my team? Your team sucks. Já nic jsem řekl, ale je to něco jako smrý. Huh? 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 U mě angličtina není hlavní předmět. Ne, já jsem to nějak zatím nevyužil. Teda hodněkrát jsem to potřeboval, ale to je pěkně. Bylo by fajn, kdybych uměl anglicky, teda. To by bylo tady věcí. Dívají se na to tři lidi. Co?
Wow. Čeká, abych měl změnit název. Přesně. Já změním název. Ty a já a ještě někdo. Edit. Tak to je Team Fortress 2. 4 lidi. Různý. Ten drapný pocit, když se na to vidíváš 4 lidi a v nádpise máš Survival Salambo plus Centix 20. Že streamuješ Slender The Arrival. Už ne. A my se to streamuješ Team Fortress. To je trošku. No, tak bych měl hrát. Plus nehrát. Mega high. Už jdou po mně. Nejde. Chcípneš. No, tak ne. Tak já jsem chcípnul. Modrý. Červení jsou napadli, oni skoro nehrajeli. Maty Miška. Tak já bych rád někoho tak hrozně zabanoval, ale nemám koho. Já už jsem zabanoval. Právě. Že? Že? Ano, to jsou prvý pocit. Zamanovat někoho. Já jim pak si dneska užil tam toho kokota, takže já nevím. Ale že se dívá, co jsem tady. Co mě hraje. Takže Maty prý sama hrát nebude. Škoda. Tady nemá stažení. Stažení. Nebo ne, nebo to nebaví, to napsal. No a jdu pod vás. Čau. On sama už volá? Je, dár. Teďka to hrobový ticho. Stane se. Samému nepozvem ještě Jaze, nebo Jaze, no moc vás kecám, to je sekšna. Jestli chce. To pozvem. Kdo je ten blbý inženýr? On teď mě online na ní. Ši. To je kus vola. Tyjo, teď stavě sentry, no, na konci, jak to víš, že jo. Takže ještě pán veřejnost, to je to hraný. Taký zvuk. No tak zbyl po mně celky na mě, a po mně. Dva proti jednomu. Kdo pše? Si tam píše, to je jasný. Tak já se to nemůžu stát. A proč ne?
že řešíme s někým ještě, asi. Pojď se tak nějak usoudil. Tak jo. Žijí vůbec. Chci au, parchante. Smrad. Co to ten náš tým dělá, oni snad nehrajou, nebo já nevím. Sice no to se povedlo, se ještě mají idiotami. Install complete, to je to prostě tam. Bože, jsme už jenom dva, to je špatný. Ale co? Stane se. To užíváš, co? Kdo jsi tak dát? No, tak. Přikneš. Yes. Jeden. Obublinkuju vás, obublinkuju vás. Jo. Tři. Tady bože, kam se nejstavila. Jsou desk. Ne, to jsem nechtěl. Jinou výbavu. Jinou tuto. Máme za tým, co to? Co jsem to zase chytl za droty? Are you kidding me? Tak tu červený, u nás jsou trotlové. Chci někoho jiného. Ale koho? Zkusím fetaře.
nikdo. Nich to nejde. Dívá se někdo? Ne, to nevadí. Tak. A jak je ten after effect těžký? Já ti to říkám. Hodně? Jo, pokud se jako s tím nenaučíš, jako jde to, jo. Když tam třeba hodíš jenom video, za to dáš další a takhle to. To jde udělat mě v klidu, jak tam se třeba dělat nějaký efekty, tak to už je hodně hodně těžký. No, efekty kašlu a chci zestříhat video. No, tak to je dobrý, to dáš, možná.
to je dlouhý respawn. Tak to jdeš hrát? Jsem tak si... Tak, já už asi půjdu. Kam jdeš? Ven asi. To máš dobré. No. Kam půjdu asi, nevím. Tak, čau. Tak, čus. Jsem tu sám. V tom případě můžu Skype s klidným svědomím vypnout. Objekt už nahrá. Thank you.
Co? Skvělý. Tak já to asi vypnu. Tak